Tak já jsem měla veselého Silvestra, protože jsem vydržela díl než do půlnoci a vlastně celého Silvestra jsem strávila tím, že jsme se jako báli, aby náš pes neštěkal z těch rachejtlí. A protože jsme na vesnici, tam těch rachejtlí bylo trošku víc asi než ve městě, kde to bylo zakázané, takže u nás ty rachejtlí byly, ale až v 11. A takže jsme celá rodina skákala kolem stolu, aby ten pes to neslyšel zvenku. Takže jsme dělali pořád takový cukrbliky, dávali jsme ponožky a potím. Já jsem Silvestra měl veselýho, protože když jsem šel z rozhlasu, když jsem ráno vysílal, šel jsem domů, tak jsem šel kolem obchodu vietnamského typu a tam bylo napsáno Oslav TF s námi Silvestra tvrdý i posl 2021. No, jo, to není. To není, jo, ne, to není, to je pravda. Oni to taky zmatlali všechno dohromady. No. A mě ten úsměv vydržel až... No třeba oni to tak mají. Ne, nemají. Mě ten úsměv vydržel až do 9 do večera, kdy jsem usnul. No já jsem řekl, že tady budu jenom v případě, že budu hrát všechny jingly za bubnama schované, že mě nebude vidět a nikdo mě nebude poslouchat. Já jsem řekla, nebo jsem teda napsala, že asi budeme mít čas, protože herci teď nemají moc práci, takže mají čas. Takže výmluva, já nemám čas, nešla. A pak jsem řekla, my ale bohužel s bratrem nejsme vůbec vtipní, takže nebudem přínosem úplně velikým. A oni říkali, oni napsali právě proto si vás tam zvem, že nejste jako vtipní. Takže jsme tady. A je to celý pravda, co říká moje sestra. Takže... A navíc my už jsme tady jako byli, takže my už vlastně víme, do čeho jdem. To on nikdy nekonzultuje. Já si myslím, že to on nikdy nekonzultuje záměrně. Jsme nabízeli hrozně témat, ale nic. Nevíme. Paruš, ty máš přednost. Dej se. Mě by zajímalo, jestli zahradničí a jestli má rád práci na zahradě. Jestli se rád vrtá v hlíně. Jestli ví, čím se hnojí a tak. Já bych se ho normálně zeptal, jak se má, protože mě on strašně baví tím jeho úsměvem. A jestli je pořád úplně stejný gauner jako ve filmu Dívka na koštěti. Já teď ještě ne. Já si totiž připravuju rozhovor na zítra do rádia, takže mám myšlenky trošku jinde. Ono to přijde těsně předtím. Já trému nemám. Já jsem naštěstí byl tak obrovský trémista, teda naštěstí už nejsem, jaký jsem byl, kdy v Kladenském divadle vždycky říkal inspicient Sekyrka, který tam ještě pořád pracuje, říkal. A na jeviště se připraví Miroslav Hanuš, Vilém Udatný a Dalibor Gondík má připravenou kabinku. A já jsem přesně v 7:30. Úplně vždycky přesně. Byly takový nervy. A pak jsem, když jsem odcházel, dostal zlatý okno. Protože já jsem úplně při každém představení měl z těch nervů v okno. Pamatuješ na to? Já jsem se takhle klepal. Tak jsem rád, že teď se neklepu. Já se těším. Já mám pana Krause rád.